Řádně se natlakuj. Teď? Pane bože. Ahoj. Jsem největší korviš na světě a bohužel vám si říct, že... Ty ruce černý bílý. Skočím tady dvojitý backflip do toho. Do té louže. Jo. Ano, pane Žižka. Díky. Ahoj, Žižka. Ty nejdeš jo? Na háči, ty mi na hlavní dát. Já tam asi taky vezmu. Ty král. Ty jsi to velké boku. Smrdí, veď? Smrdí, rybinou. Já tam vezmu, dáme závodné plavání, kdo bude na druhém konci dřív. Od 200. Chytete mrtviče dřív. Jdeš tam nebo ne? Dáme závod, kdo bude na druhé straně dřív od 200. To přeplavat. Od 200 a dneska to musel vyplatit. Dneska to musel vyplatit, buď děláte to. Žižka, připravte se. Dej tam to salto. Kripla. Chytil mě úžovec obetý. Ty koko. Žižka. Ty vole, nevěstuji ty nedlouho. Co naháč? Půjdete do vody. Takže asi to, ale já to, ale když už tak si zaplavu. Ale naháty. Na zpátky, no klidně nahátej, to mi je úplně jedno. Na. Do finále nahátej, že jo? Protože jinak nemá cenu. No ne asi. Teď je teplo, jak je. Ale pánové, dáte se mnou závody za 200. Já doploutáme ke stromu. Ne, na druhou ke stromu a zpátku. Dá. Jdeme do toho. Když sundej si to triko, ne? Natočeno. Mě pozvěne, či? Ty co to furt leze? To je zima. Pane. Přines tu deku z auta. Jdeš do toho? Ne, už ne. No. Není zima? Už tak tam skoro bude teplo, ne? Skoč tam. Ty vole, jim to kouše. Ti bude stejně zima. No tak dáme závody po 200, kdo bude žít na druhé straně. Počkej sebe. Si přičteš pod vodou. Dám tě na ruku, nebo se mi dáš u baráku. Na druhou stranu. Ty vole, co to tady je normálně? Mrtvý, co furt tady zlítá.